Po příjezdu do země se vám otevře nádherný pohled na nový bytový dům. Nikdo si asi neuměl představit, že ze zchátralé budovy staré školy může vzniknout taková krásná stavba. Při vstupu do nově zrekonstruovaného objektu uvidíte na zdi desku dokumentující postavení této budovy v Zeměchách v roce 1812. Deska se dochovala ve špatném stavu, ale stavební firma ji nechala zrekonstruovat a dnes je to zajímavý odkaz minulosti. Přestavbu školy v Zeměchách na bytový dům prováděla firma Lupa. Z původní stavby zůstaly pouze obvodové zdi a částečně krovy. Vše ostatní bylo nejprve vybouráno a následně nově postaveno. Podlahy, příčky, izolace i střecha. Celkem je v tomto bytovém domě 26 nových bytových jednotek. V těchto dnech probíhá přejímací řízení. Paní inženýrka Trávníčková, vedoucí odboru realizace investic městského úřadu, společně s paní Zázvorkovou z bytové komise, prohlíží všechny místnosti nových bytů i společných prostor a kontrolují, zda je vše v pořádku. Všechna zařízení v bytě musí fungovat a musí být v bezvadném stavu. Přísnému zraku pracovnic městské bytové komise neunikne ani malá kosmetická vada na zdi či na okenním parapetu. Vše musí být perfektní, aby se noví nájemníci mohli nastěhovat do svých domovů a neměli žádné problémy s jejich užíváním. Pracovníci firmy Lupa odstraňují poslední drobné závady na domě a připravují celou stavbu ke kolaudaci.